Kam jedeš, Květo? Doufám, že do Kátmandu. Co tam budeš dělat, Květo? Seženu tam nosiče, který mě ponese nahoru až na Manáslu a pak mě zase snese v osadu. Vládio, s kým ty tam jedeš? Či já tě ani nevím. Mám takový pocit, že jsem viděl poprvé v životě. Vlado, pomazli se s tím víc, nepojď si to. Ještě zvažuju 55. Myslela jsem si, že to bude radost. A je to dřina. Všechno je malý a úzký. A nebo se moc místa. Ty, já si pamatuju, že on tady stál nějak a pak já jsem zmizel, to už nevím, co dělali. A přišla ženská s miminkem, takhle si ho nesla a takhle hleděla, to mám tu fotku někde prostě. A teď se začaly rojit ty lidi. Krásná cesta. Ašku, co máš na hlavě? Super tričko, parádní. To je cestička, jako ve slovenském ráji. To si dám taky. Ale musíš si rozdělit vždycky. To si dám taky. To už není. Some tea, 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 some tea
konečně. ज्ञान गरा ध्यान यति मूर्ख हे ज्ञान तिमी सोच गराना ज्ञान गरा ध्यान यति मूर्ख हे ज्ञान तिमी सोच गराना को बजारैमा जुत्ता बेच्ने सार्की दुईटी स्वास्नी राख्दाखेरि दुःख पाउने कार्की एउटा कुरा स्टोभ बनाले केही कफी म उबेनाले चाय ने चाय जिन्जर टी कोन भन्छ कोन म कोन कोन टेस्टी टेस्टी जाउ गानो जाउ Tak to se za to jich dva bonbony. Já taky. One, two, three, four. Kde bys měla nepálí počítat, jak budeš? Tak. Já dvě lidi otočím. No, máš to hezky. ज्ञान गरा ध्यान यति मूर्ख हे ज्ञान तिमी सोच गराना ज्ञान गरा ध्यान यति मूर्ख हे ज्ञान तिमी सोच गराना Vlado, co jsi koupil? Taky jsem to kupoval pro sebe, on to kupoval ovce, tak to máš karetí. Jak jsi Vlado s tou kežmarku, tak trochu vypadáš jako Jánosík, jak máš ty. Ale to byla náhoda, že jsem to našel v týdelně na zemi pak. Asi druhý den. कै पार्यो जेठान तिम्रो बहिनीले मलाई खुद्रु कै पार्यो जेठान तिम्रो बहिनीले धरती मुनि पीडालु त धरती माथि गावा धरती मुनि पीडालु त धरती माथि गावा तिमी सीता प्रीति लाउन कानै पक्रे बाबा मलाई खुद्रु कै पार्यो जेठान तिम्रो बहिनीले हे मलाई खुद्रु कै पार्यो जेठान तिम्रो बहिनीले A vdala jsem se pět do zrcadla. Zrcadlo říkalo, že sněhu tady je nejkrásnější.
हे ब्रह्मा जति हुन् शुभाशुभ सबै सुनिरया चुक छु बाँकी छैन तथापि सुन्न अहिले इच्छा म यो गर्दछु. We don't have any quality like number of there is a lot of people that lama nastik pasu jhai ta kam ka chakar jhai bhayera ranan stri lai deu ta aun aun na ai buji khub shatru sarika gai chai dimbo. Tak jaké děti? Mě šíleně brnějí v ruce. Kdybyste nejedli ty prášky, mě nevyšeli. Ženou ti jak nadbutou kozu, viď? Jsem ti už třikrát předby. Úplně si zaplala. Ne, víš, Veno, to jsou taky stromy. Hovno. Nechceš cukr? Až nahoře. Dám díky, ale... A to je placka. A to je kopec, se nejíš ten vlastní ženek. Chcíš, myslíš mezi tou skálou? Ten bílej kopeček, můžu papu. To je tady. Jinji, papu, já si dám, to ne. Jsme přišli do spora, takhle, že? Jasný, ale to vyšla. Normální aero. Poslední jsem odevzdal, no. To je dobré. Jestli hoří to jačí hovno. Nemáme mi tady žádný zlomení. Šinkaru, je to dobrý. Kdo má ortézy nasadit? Nožičky ve sněhu.
No, mám už problémy internet uvádět, vypadá. Co to máš za polivku, Vlado? Od táto. Jak od mojí maminky. Mimiš říkal, že je to dražší. Okay, I'm making my... How many I'm feet? Like... North Clark Peak. It takes like 6 and a half hour, and we will stay to Tal. Sailaji chandani ko kalima laula chulo bora moya lai. Květo, jaký všechny nemoci jsi měla? Ježíšky.
Som hlad jak herec. Tak možná se to zkoumeme. Se na to fakt nedá dívat. Zdarma. Vynikající, úžasný. Málo těstoviny. Proč točíš mě do vyjemáši? I ty s lasagne? Lasagne? Yes. Spaghetti? Yeah. Very good. Namiš! For you! A ty tady na smrkání hodně, jo? Ah. Vlado, hejbej si jako, že to auto jede. Ty musíme stejně, ale Ani
Vidi, Afrikany tam. Na Ty nás zabijou. To pro kluky. Dany bát. OK, this is another big band. Thank you. Thank you very much. So white is for white men. White men. This is for a yellow man. Yellow man, yeah. Orange. Mm, velké, jo. U toho žinou do vejší. Hezký. Thank you. Je to výborný, ale moc mi to těma prstama nejde. A brambory se jí solo? Jo. Thank you.
Timothy, yes. Don't sleep. Na se nemůže vejít, prosím tě. Ale to natáčíš nebo to fotíš? Než napadá sníh, aleluja, kterou pak si dám. A než skončíme s pánem, tak by to bylo putý. When it's in the dead, it's in the hell, yeah.